Ale to by tady takových prodaných duší, jako jsou ty vaše, muselo být přec jen trochu víc. Tak česká písnička už vám nevoní. Stydíte se za ní. Za sebe se styďte. Rodnej svůj jazyk zapíráte, svoje tupíte. Cizí do nebe schválíte, cizímu se klaníte a za jeho rány mu ruce líbáte. A českou svou hroudu, ze které jste si zrodili a která vám živobytí dává a kterou máte chránit, tu nechráníte. Jinými vykořisťovat necháváte, abyste se u cizích hezkými zdáli. Ale počkejte, oni se vám odmění, jen až přijde jejich doba. A potom zas budete vlastenci. A dej Bůh, aby už nebylo pozdě. Nemluv k hluchým, však oni sami jednou poznají, že jedno prosté české srdce více váží, než 10 jiných pokažených duchem cizím. O, kéž by chtělo něco přijít, co by pohnulo tou naší českou holubičí povahou. Borysiu